Dámy a pánové, čau čau ahoj, já vás vítám u pozvánky na prázdninové livestreamy. Budou 4 v červenci a 4 v srpnu, co znamená, že jich bude celkem 8. Budou každou neděli v 19.00 a fakt se na to těším, protože po dlouhé době streamy, tyjo. Jo, to je super. Každopádně, v červenci budeme hrát hru Piráti z Karibiku. Každou tu neděli odehráme jeden ten díl z té hry, co znamená, jsou tam 4 díly, 4 streamy, krásně nám to vyjde. Dokud se neodehraje ten jeden díl, nebude konec streamu. Až se odehraje, bude konec streamu. Myslím, že by to tak šlo udělat krásně, protože já jsem říkal, že speciální streamy budou vždycky tak, že tam odehraju jednu hru celou. Ať to má třeba 8 hodin, prostě to odehrajem. Protože je to prostě speciální stream a já si myslím, že vy si to zasloužíte. Každopádně, teď to bude 4 díly z té hry, to znamená, to bude krásný, nebude to tak moc dlouhý, krásně to vyjde, bude to super, těším se na to. No a jakou hru budeme hrát v srpnu? No, to se dozvíte až na konci července. Dámy a pánové, zítra v 19.00, tady na mém kanále, což je neděle zítra vlastně, takže zítra 19.00, zde, ještě jednou na mém kanále, se s vámi strašně moc rád uvidím, doufám, že pokecáme. Snad se vám to bude líbit tak jako mě a snad se na to těšíte tak jako já. Mějte se moc krásně a zítra v 19.00 tady. Čau čau ahoj!